Čau. Já vás vítám u mého prvního videa z mé nové první sérii, no prostě zahrajeme Skywars, jdeme na to. OK. Ne, kecám. Prostě je to můj první kanál, tohleto. Počkej, víš kam skočíme, neskákej do portálu. Vidíš jak je tady ten hráč? Tak jsem tady. No tak pojď 3, 2, 1. Čo? Já jsem skočil. Kolik ty jsi? Hej, jsi čtvrtý, dobré. Budeme týmovat. OK, tým. Omluvte mě, když tak budu mluvit slovensky, ale tak kde seš? Já Jo, ty jsi čak... podle mě, čau. Ty vole, Ender Perly, Chestplate, Damage. Pojď na mě to Nechcem. jako Ender Perlou. Skoro jsem skočila. Já jsem si spustil ty jetičko. Já skoro na ně skočil, dobré, že jsem taky hladný a neskáčem na všelijaké blbosti. Viděl jsi, jako sa mi rozbila planeta? Nie. Já jsem vypadl, já jsem spadl s dierou. Počkej, jdem ich vykilliť, ještě dvoch. Troch. No, dvoch. Dotáhne Já se bugol do stromu, vážně. A tak pojď, spadni. Nie, ještě jednoho. Toto je posledný, už ho vidím. No dohitujem, dobré? Tak dotáhneme tohle video na nějakých těch 10 minut. OK, jeden dole, ideme ešte na ostatných. Jak vyhrám, no tak to bude moja prvá výhra za dnešok. Tak ale rýchlo pojď, lebo my nebudeme... Ľudia, že nechcete čekat na něj. Tady je nějaký Juman a on má skin Mimina. Tak dělej za... Ja som zabil full diamond, nie, jemu zostalo asi málo HPčok, ja som zabil to skoro za full diamond. Ty si skočil? Nie, pri 3, portále. 2, 1 teraz. Jsou tam? Som skočil. Koľka ty si? Prvý. A na aký si mape? Generuje sa. V strede je láva a obsidian za tedy. No tak já jsem na včelkách, takže jsme na... Tak poď lejave. OK. Leave. Okay, Počkej, že tam neskáč. Kde jsi? 3. Tam Ja som skočil. no já jsem tam, že jsem tam. Jo, si tu, jako čtvrtý. Ja som bol máš jako... pravdu. Dotáhnem to, já si jenom lidi podívám. Jo, to čo? Kde je Česka? No. Za ostrovom, ja som vedľa... Čau, my jsme vedle sebe. Zas. Za stromom je Česka? Za stromom. No já mám blbý věci. No, ani o mne nehovor. Ja mám full leather. Že o mne ani nehovor, ja mám full leather. I'm a living. Jo, mám dobrý věci už trochu. Poď na tento ostrov. Na aký? Že pod nami. Já aj tam. Enchantované zlaté jablko. Čau. Já jsem skočil na ten plot a nic mi to neubralo. Čum. Daj mi to! Ne! Daj mi to! Nechaj jim. Počkej, nás vypne. Počkej, to ide zestreliť, sakra. Je! Jinak budou videa vycházet častě. Mě to laglo. Dáš. Já idem sem, tak no tam už takhle. Dobré. No bacha, vlezol si mi do cesty. No jasné, strieľaš do mňa, že vlezol si mi do... Tak nemáš... No, on sa Ja som ho zabil. Ja on si musel... tu vo vode je Česka. Kam máš Ender Periel? No tak mi hoď jednu. Ne, aj moje aeroleginy. Hodíš mi alebo nie? Hoď mi tu jednu. Kam ideš? Žijem. Na stredu. No tak tam idem tiež. Tu máš damage v tejto čestke. V ktorej? Tejto, čo som tam je za mňou. Tuto, v tejto máš damage. Ďakujem. Ty doufám, že to stihnem dneska dohrát. Dám je taký hráč dole. Kde ja ho idem zabiť. OK, som full iron. Tu dole sú dobré veci. Ja tam žiadne nevidím, ja idem na posledného. A potom ideme To fight. si zabieram ja. Doňo! Ježiši, lamka. Kamo, ja do něho zabil. Sorry. Já mám malo hapka, nahaj mi jeho veci.
Kámo, víš, že už jsme iba my dva, jo? Hej! Yes! Ty dostali 2 HPčka, 2 HPčka. Tady prdám. Okay, tak A to je nějaký Lukáško, to je nějaký Lukáško, to je nějaký cool Lukáško. To je nějaký cool Lukáško, to je Lukáško. Pojď sem. 3, 2, 1, teraz. No, já nejsem tam. Si. No, výborně. Já mám růžovou květku. Já růžovou. Nemám. Lebo mám tu level 48. Ježiši, drevený meč mám. Natáčíme Jasné, iba drevený meč mám. Natáčíme 5 minut 40, takže bychom to mohli nějak urychlit už, ne? Tak rýchlo hraj. Jau. Čo ma kilíš? Ja nekilím každého. Ja kilím iba toho, ktorého vidím. Mešuk je tento. Dead. Jasné, ona prežila. A kde si ty? Ja idem po ostrovoch. Počkej, ťa nevidím. Hej, už ťa vidím, tam stávaš cestu. Poďme kep. No, já Na mám... bloky. Já vůbec nemám bloky. Jo, mám, dobrý. Ja tu odpálil tie 3 TNTčka, ne. Ne, ja skapem. Ty si skapal. Pau. TNTčkami som sa odpálil. Já som si tiež odpalil TNTčka. Ale bože, ja som tam nemal cestu, vieš. Mám hodil Ender Perlu. To som ale múdry. No, tam, tak do mňa strieľa. No, já som bez šipov. Lalíček. Lalíček. Tam oni... Majster Lalíček. Mám sa zabiť, alebo nie, alebo hrať? Mne to je jedno, mne to je jedno. A kde si teraz? Na lobičku, na Skywarsovom. Počkaj, ja si zapnem moji onu heďku. Tak kde si? Ja dělám logickou věc. Že tak jeden tu išiel do portála, takže šprintoval dozadu a išiel. Já dělám logiku, kámo. Já nahoru na ten strom. Bože. Jsem nahoře na tom stromě. Hráč! Dobré, zabil jsem ho. Mám ender perly. Choď zabiť ostatných. Okay. Já právě nevím, jak se tam dostat, ale... Ježiši, ja som blbý. Vieš, čo sú na tej vzducholodi tie pavučiny vzadu? No, sa v nich tady zase... zdrhá, kámo. Tady hituje. To co je za ekran? No, kde seš? Na vzducholodi? No tak pojď. Ja by som inde bol. Pojď na... No, já jsem... Nie, poď na vzducholoď. Ja sa tu sekol. Nie. Neskoro, ja sa tam tady dostanem. Neukončíme to už. No tak poď na vzducholoď. Okay. Hovorím, že sa tu bugol. Portni ma. Li. Nemám, tento komand nefunguje. Ne. Help. OK, no tak lidi, já bych to pro dnešní díl možná ukončil. Tamhle máme dole. Ja prežijem. Ja to prežijem. Doufám, že Skočím se tam. vám to líbilo. Yes! Jestli jo, nezapomeňte zanechat like. Jestli ne, tak určitě dislike. Tak ale to určitě i odběr si ještě nemáte. Tohle bylo moje první video, já se s vámi loučím a